Hele, jak se to hezky rozsvítilo, i to logo. Svítí takhle kličky. Jo, a tady ze zadu. To zhaslo, to ještě rozežhneme. Tak jsme to rozežhnuli, ty světla, ať to svítí. Tak přátelé, máme půjčeného nového Volkswagena T-Rocka. Nedávají se, nebo jestli nedávají, to nevím, ale tady nejsou Matrixy, světlomety, ale jsou tady nějaký LED plus za 30 000. Za 30 000 by už mohly být ty Matrixy za tu cenu, ale nejsou. Jsou tady teda nějaký vylepšený ledky, tak to jdeme vyzkoušet. Dlouho je světlo, protože vstávám ve 4 ráno, tak nechci čekat do 11, protože chci jít spát, takže, ale i tak to bude dobrý, to uvidíme. Musím říct, že ty světla se natáčejí, což Matrixy, co jsem zatím jezdil, nedělali, ty to jenom vykrývaly a tady se to krásně natáčí a je to tam vidět. Naposled jsme tady to natáčení měli, mám takový dojem, v BMW, co jsme měli auto. Teďka ty světlomety jsou trošku jiný. Hezky se to natáčí a přisvěcuje do zatáček. Říká hezky doleva. To auto je nádherný, je fakt krásný. Teď vyjedeme z Roudnice a tam to bude snad už vidět líp. Mám teda automatický dálkový, 30. Musím říct, že to svítí jako suprově. Ale už jsou tam dálkový. Jako svítí to nádherně. Teď uvidíme, až potkáme auto, jak to vykrývá. On to asi vykrývat teda nebude, když to nemá Matrixy. A jenom to stlumí a bude se to natáčet. A jako na potvoru zrovna žádný auto nejede. Ale za mě super, jo, ty světla jsou skvělý. Co jsem takhle jezdil v novém Tiguanovi, tak tam to vykrýval úplně skvěle. Ty Matrixy líp než u Hyundai Tucsona. Tam to bylo takový, Tucsona je to kostičkovanější, u toho Volkswagena to bylo plynulejší, asi má víc diod. No a fakt nepotkáme jediný auto. Už to stlumil. Tak to nevykrývá, vyloženě tam dá dálkový a buď to je zapne nebo je vypne, vykrývání tam skutečně není a ty světla se jenom natáčí, ale i tak si myslím, že to je hodně dobrý. Teď mi spadla kamera, bumbác. Tady musím zastavit a musím to spravit, protože nejsme vybavení na to, aby jsme natáčeli takovýhle věci. Tak jdeme dál. Tady máme motor 110 kW benzínu. Musím říct, že to jede hodně dobře. Není to teda 4kolka. No, takže to jenom stlumíte dálkový, ale i tak ta viditelnost je dobrá. Jo, kdybych si měl vybrat, tak si ty světla LED plus za těch 30 000 sem dám. Ale je to škoda těch Matrixů, fakt škoda. Tady máme 70. Bych potřeboval provoz, no ale už je pozdě, už lidi spí asi, no. Jsme zkoušeli Matrixy. Tiguana, Tucsonu a Ford Transit. Nejlíp fungovaly u Tiguana a potom dost podobně s Tucsonem a s tím Fordem Transit. Ale ten Tucson mi přijde, že svítí hodně do země a nenašel jsem nikoho, kdo by to seřídil. Byli jsme na servisu, přímo v autorizáku, že to zvednou, stejně to je stejný. Když nedají dálkový nebo když to nevykrývají, tak to svítí dost do země. To přijde takový zvláštní. Musím najít někoho, kdo to lehce seřídí.
ale ta viditelnost je úplně úžasná. Jako. Teďka pojedeme za chvilku kolem dálnice, tak se tam nějaký auta objeví. Nepinkej porád. Tady na Kuráču vidíme, jak se to hezky natáčí, což je jako super. Do toho města to bude a možná lepší než ty Matrixy, jak se to natáčí. Kde jsou hodně zatáčky, tak jako tam to svítí hodně dobře. Dálkový to teda drží docela hodně dlouho. To vypíná fakt až úplně na poslední chvíli. Což si myslím, že asi někde budeme někoho i oslňovat. Ale a teď se to krásně zatočí, jo. Teď by tam mohl dát dálkový, nedá je tam. A stejně ty potkávačky taky svítějí dost do země. Já by to chtěl trochu seřídit. Já nevím, proč většinou všechny ty nový auta to mají seřízený tak, že to jde dost do země a přitom, když to dáme na ten přístroj, tak je to ještě v normě, že to jde krásně ještě trošku zvednout a neoslňujeme. Hele, srnky. No ty kráso. Jo. Doufám, že jich nebude víc. Málem byla večeře. Zvažujeme, jakou dodávku, jak nám dopadnou všechny ty věci, jakou bychom pořídili. Já fakt nevím. Já vůbec nevím. Když chceme 4kolku, automat, silnější diesel, tak zbývá snad už jenom Mercedes. Volkswagen to prostě vychází z Fordu. Ford samozřejmě ten nepřipadá v úvahu. Takových důležitých důvodů, nebo já nevím, jak bych to řekl. Nechci do toho teďka rejpat. Transportéra jsme opravili. A chvilku budeme trejdat ještě s ním. Ty, ale ty Matrixy bych v té dodávce fakt chtěl. Krásně se to natáčí, úplně suprově. Musím říct, tenkrát, když bylo BMW 3, co jsme měli, a byl i Passat, tak to BMW se natáčelo, bylo to hrozně pomalý. U toho Passata, kam se natočil volant, tam šly ty čočky, tam to svítilo úplně luxusně. A i Golf, co neměl natáčení, svítil trošku líp než to trojkový BMW, což mi takhle připadalo. Tam to bylo takový pomalejší, ale tady to se natáčí opravdu rychle. Ale šup. A je to do města úplně parádní. A tady zase nějaká kočka, kuna nebo co to je. No, jsme v Roudnici, tak hurá do Pelechu. Jinak ten Volkswagen je fakt nádherný auto, akorát tady uprostřed je obrovský displej. Si myslím, že bych ho i trošku zmenšil, je to úplně zbytečně veliký. A kdyby tady přidali pár tlačítek fyzických, tak bych se vůbec nic nestalo, ale vůbec nic, jo.
má furt mačkat ten displej. Takhle ty tlačítka zmáčknete po paměti, ale takhle na ten displej člověk prostě musí čumět. Jinak přátelé, rozšířili jsme naše rozvozy e-shopu. Kladno, Buštěhrad a Slaný okolní vesnice tam platí taky. Na webu samozřejmě máme mapu. Je to teda teďka pro mě hodně náročný, protože s těma lokalitama úplně jako nepočítám. Takže musím, a tady asi bude výjíždět sanitka. Co tam bliká? Bliká. Tady to bliká, to jsou policajti. Oni někoho chytli, kluci, šikovní, no jo. Je to náročný, protože to je další lokalita, co je několik hodin navíc. A hlavně jezdíme tam nevytížený, tak jsme tam dali nějaký limit. Když tam pak budeme mít víc objednávek, tak to tam samozřejmě zrušíme, ale teď to zkusíme přes léto, no uvidíme, jak se to chytne. Jestli se to nechytne do 2 měsíců, tak to smažu. Necháme si lokality, co jsme měli, nebo ještě nevím, uvidíme, ono se to nějak vyvrbí. Přece jenom teď už máme lepší podmínky na spoustu granulí, i na MARP, teďka budeme vyjednávat Brita, Carnilav teda zdražil úplně neskutečně a můžu vám říct, že ani jeden zákazník, co se takhle bavím, u toho nechce zůstat. Respektive my jsme za tu dobu prodali jedno jediný nový balení Carnilavu a ten ještě zákazník u toho nezůstal a nezůstane. Mluvil jsem s ním, našli jsme alternativu. Jo. Obaly se mi nelíbějí, zdražili, lidi to nechtějí, všichni mi přecházejí nebo hledají ještě starý receptury, my ještě nějaký máme. Jo. Já nevím, ten pytel šel o 300-400 nahoru. Já to vůbec nechápu, proč to jako takhle je. Jo. Když to objednáte z Polska, tak to přijde prostě mnohem levnější, ale Česká republika to má napálený. To Boba mě málem tady sejmula. Tak hezky to natáčí. No, tak já jdu doma. Takže se s váma loučím. Hezký večer, hezký den, nazdar, čágo, belo. A teď poslední zatáčka, jak se to natočí. Jo!